říct, ať mi tady přiveze moje poznámky. Ano, ano, budu pracovat. To bude Morris koukat. Určitě si představuje, že tu jeho matka zase jim tak leží, jako nějaká ubohá, usušená, polomrtvá ještěrka, připlásnutá na kámen tou nemilosrdnou zaťatou sluneční pítěstí. Ach, to zní výborně, Pitu, napiš. Pitu! Pitu! Jdu zase jezdit. Pitu! Pitu, rychle pište. Moje matka Judith van Hardová byla dcera holandského žida, který vyráběl proutěný nábyt. Byla velmi ambiciózní a pracovitá. Ve 20 letech už se stala francouzskou katoličkou, která se nechala vydržovat muži. Velmi dobře, připište, vydržovat. Krása, vybrané chování a obrovský talent v oboru milostných dovedností. To vše jí získalo život, o jakým se jako dítěti ani nesnilo. Já sama jsem ani jednu z těchto cností nevzvěděla. Čím jsem jí zlomila srdce, jestli tedy nějaké měla. Matka, já zařazena pod R jako rodina. Moje matka byla jako kytička fialová.